podzimní knižní veletrh, letos už 29. bude jako každý rok v říjnu, 11. a 12. října v Kulturním domě Ostrov v Havličkově Brodě. Je to už 29 let, pátek a sobota. V pátek 11. října bude veletrh otevřen od 10 do 19 hodin a v sobotu 12. října od 9 do 17 hodin. Takže podzimní knižní veletrh trvá jenom 17 hodin, ale můžete na něm potkat všechny důležité lidi z českého knižního světa. Mnoho nakladatelů, v letošním roce jich přihlášených 164 ke dní uzávěrky, mnoho autorů a především tisíce knih.